nás ani očko nenasadíš, protože to je u železa, do piče. No, kde? Neřešitelný problém, hoši. Já to nejdu dělat. To neoděláš. Nevyšrubuješ ani to. Chceš vyšrubovat toto, musíš toto. Na toto se nedostaneš zas. To je pas vedle pasti, pičo. Musíš alternátor ven. Toto povolí všecko do piče ven, aby ses dostal na tamten šrub. Se nedostaneš. Co? Ježíš Maria, vole. To jsou nervy, ty pičo. No, tak dívej na to. To se ti povolí, jedeš z hrube. A ty máš ocel. Oni chodí ty hajdli. Proč oni chodí? Nijak ho nechytnu. No. Tak, můžu. To je vše. Tak. Krista Maria, vole. Já se na to nebudu to dělat! Hoči, já jedu do piče s tadyma! Nebudu montovat celý traktor kvůli dvouminutové záležitosti do piče! Kurva! Do piče! To není normální, kurva! To odal tak, že dis. Na zadu, tento třeba jo, ale tento, Tak to je na ty píle, kurva, taky. Jo, tak, hotovo. Tam nepočíš. Hotovo, tady to samé. Když máš malý chod, použiješ očko a můžeš chodit půl milimetru. Abys nechodil, tak udělali toto. Dívej, kde já ho dám. A končí. No. A můžeš ho dát, tak. Tu jsou na doraz, jo. Tady takto nenasadím už. Nenasadíš ho. No. Ježiši Maria, vole. No musím pičo sundat dať hlavu, snad mu tlaká po šabík. Ty pičo vyměnil jednu trubku, kurva! Do piče! To je moje nemožné, tady jedinou pičovinku a musíš rozdělat celý traktor. Celý, tak piča, kolik to je, kurva. Celý traktor rozdělat, ty pičo. Vy kurvy slovenské! Zakurvené! Piča, co to je? Kurva! Ježíš Maria, do piče! Kurva už! Bože, piča, skurvena, prašiva do piče. Banání věc, která trvá, když hodně, možná 2-3 minuty u jiných strojů. Dám, povolím jednu matku, druhou, šuch, hodím za sebe, šuch. No když si největší blbec na země kouli, možná 3 minuty. Tady ty pičo celý, kurva den, do piče! Já se tam nedostanu ty miným klíčem, kurva. Já musím vyšrubovat půl hlavy do piče. Ježíže Maria, kurva. Piča, vole! To je kurva, zhrví za to! Žádný střed, když uvidíš někdy, zkus se podívat, kam má do trubky sikovací zbytku strojů na země kouli, ty pičo! Krom do toho to vole! Hajzli vední! To je pičo nemožné. To ne. To tam nedá. To zatahuju klíč. Tady je konec. To je hlava, to je utahle momentákem, to je pičo. To normálně, to nemá šancu, to je gola jak prase, vole. Čím je to utahle, a to nepovolím. Nepovolím, tým pádem se nedostanu na to. No, to.
Pak on se natahuje. To cítí, že ten klíč se tahá nic. To byl darmo pokus, takže nevím jak. Nevím jak, vole, tady je konec náš. Já potřebuju utáhnout toto malý, tento malý žlutý ten. No a nedám, protože zavazí toto, zavazí ten šrub. Zavazí všecko, já tam nedám klíč. Já tam nedám klíč, neutáhnu to, hoši. Já se na to, já to nebudu dělat, já to mrdám. To musíš celé sání, turbo, všecko odšrubovat. Zase. Jo, to je vole normálně dané, normální traktor, kurva, že tady ty pičo, všecko musíš rozdělat, no, já ho tu nenasadím, ani za kokot, vole. No, nenasadíš ho, kdyby ses tam posral. No, a je tam tak akorát, na piču. To rvalo hrany, skříženie přes hrany. No. A... No, nic jsem neutáhl, jen jsem natáhl klíč. Jen jsem natáhl klíč, pičo. A ne, nedostaneš se tam. Nedostaneš se tam. Protože to je tam. To je tady toto. Tady to, tuto piču potřebuju utáhnout. Vidíš, tady to dáš. Tady to nedám. Tady to nedá. Tak, no a on je přes hranu. Tak ne. Jinak ho nedáš. Můžeš s ním točit, jak chceš. No, nedáš. Nedáš. Bez píči, nedám ho tam. Koši, nedám tam ten... A to se musí povolit, najmi ne, jenom tento. Tento jde zašrobovat, ten jde, tento nejde, ten je nejhorší. Ten se ti povolí. Všecky jsem odšruboval, všecko to drží normálně. Ten se povolí do piče. Já se z toho poseru normálně. Já se z toho musím pojebat. Normálně se poštím, kurva, to si neuděláš nic. Hoši, to je neuvěřitelné. Já to nejdu dělat. To neutáhneme. Neutáhneme. Že to, aby si zadělal dekovol z toho vrchu, vole. Neudělám to. Já musím tato sání dát do piče, všecko rozdělat, nebo já nevím. Co s tím do piče. Prostě to tam nejde se dostat, no. No, všecko zavazí. Všecko zavazí, ty pičo. Všecko zavazí. No, musím to rozdělat celé, hoši. Celý lakatoš rozdělat, protože to nejde jinak. Musím to, bohužel. Jo. Když ti někdo řekne po slovensky, tě pozdraví, okamžitě řekni, počkej, kámo. Trubku a hned ho jedni pohlad, hned ho zabij, takovou trubku noc u sebe, okamžitě po té palici. Okamžitě, vole, zabij, ty kurvy. Zasrané, zamrdané. Šerva, to je... Ne, asi tady taky nejde klíč dát. Já to nejdu dělat! Ne! Kurva, dívej! Já musím vyšrubovat to ty držáky! Bo tady nenasadím píč! Ty pičo! To ne! Kurva! Ty vole, je to možné. A toto? To si nepřevěděl, protože tady je to. Ne, ne, já to nepřevěděl. A tady se... Nedostaneš, tady musíš golu a tady máš toto všecko a nedostaneš se na tento, takže musíš toto chladič ven, aby se dostal na ty šrouby, aby mohl toto, ta kurva toho, to piče, to není možné, kurva, ty pičo, a golu tam nenasadíš.